Říkal jsi, vlci jdou, co ti myslíš? V podstatě toho, čemu říkáme tvůrčí profese, se nástupem generativních jazykových modelů totálně změní. To, čemu jsme dosud říkali tvůrčí práce, vůbec nemusí být tvůrčí prací, můžeme v ní být nahraditelní, anebo ne. Ale ti vlci, to je ten systém, který nás o tu práci může připravit nebo ji proměnit. Začali jsme používat ChatGPT, ale málo z nás ví, co je pod kapotou těchto jazykových modelů. Jak to vlastně funguje, ta mechanika, když bys nám to měl zjednodušeně říct? Pod kapotou je systém strojového učení, který vede k tomu, že generativní jazykové modely jsou de facto stroje na generování jednoho dalšího slova. Vložím do něj nějaký text, zmáčknu knoflík a vypadne nejpravděpodobnější další slovo. Pak to udělám znova a vypadne další slovo. Nic jiného to neumí, tohle je všechno. Myslíš, že tato technologie připraví nějaký lidi v oboru žurnalistiky nebo copywritingu o práci? Všechny, kteří se tomu nepřizpůsobí a nezačnou pracovat jiným způsobem než dosud. Snažit se tvrdohlavě zůstat u toho stylu práce, jakým pracujeme teď, bude znamenat nevyhnutelně skončit.